Ahoj, Světe, vítá vás opět kanál Honzas Collection. A v dnešním videu tady máme něco speciálního, protože máme tady další zahraniční díl, tentokrát exkluzivně ze Španělska. A to z toho důvodu, že já jsem teďka vlastně na začátku října 2024 strávil ve Španělsku, konkrétně v Malaze, zhruba nějaké čtyři dny, kdy jsem se tam měl podívat za Segrou, která je tam na Erasmu teďka aktuálně. A na tom dnešním videu si krásně ukážeme, jak někdy můžou být vaše plány ambiciozní, pokud jedete někam do zahraničí s tím, že si tam koupíte něco konkrétního a speciálně potom jdete, a jak zajímavě může dopadnout realita. Vy tady před sebou už vidíte tu realitu, ale já než ji začnu popisovat a vysvětlovat vám, jako, o co přesně jde a proč by vás to mělo zajímat a co je na tom. Vlastně všechno speciálního, protože dneska si tady máme hodně o čem bavit, tak bych jenom úvodem rád vás trošku uvedl do situace, protože Malaga je. Podle mých dosavadních zkušeností z těch čtyř dní, město, které je zařízené velice podobným způsobem jako třeba Madrid, kde jsem bylo loni a kde jsem vám natáčel vlastně taky speciál ze Španělska. Jestli jste ho neviděli, tak koukněte do toho playlistu se zahraničními speciály. A to znamená, že Španělsko obecně je země, u které prostě je to docela problém, co se týče trafik a těch různých trafikových kolekcí, které tam můžete sehnat, protože jako ano, De Agostini tam standardně funguje, jestli jsem to pochopil správně, není úplně jediné a těch kolekcí tam vychází jako hromada, my se řadě z nich ještě dostaneme, jenomže řada těch kolekcí, jedna, která vychází jenom online a zároveň je problém s těma trafikama jako takovýma, protože z toho, co se mi zatím podařilo zjistit, tak ve Španělsku v podstatě existují dvě takové hlavní trafikové sítě. Jedna je Relay, kterou dobře znáte i tady z Česka, že jo? kdy Relay častokrát najdete v různých jako obchodních centrech, na nádražích, ať už autobusových, vlakových, nebo na letišti třeba právě taky. A obecně v těchto řekněme, veřejných velkých budovách, tak tam právě najdete Relay, a z mé zkušenosti když jsem přišel do Rileje s tím, jako jestli tam mají nějaké modely aut a podobně, tak jako absolutně nic. Tam prostě z nějakého důvodu do Rileje věci od Deagostiny a Spol jako v zásadě vůbec nedodávají. Já jsem tam viděl maximálně nějaké, prostě pokud se bavíme o časopisech s přílohou, jo, tak to byly nějaké, já nevím, kosmopolitany nebo nějaké takové jakoby ženské časopisy, kde byly nějaké ty šampony a spreje a takové věci a nebo případně nějaké vyloženě dětské časopisy, kde jste měli třeba nějakou, já nevím, hračku ze Spidermana, něco ve stylu prostě příloh, které jsme tady znali vždycky u Kačera Donalda, takže nic moc jako reálně zajímavého, co by stálo za to kupovat a potom je teda druhá síť trafik a ty nevím, jestli mají nějaký oficiální název, ale jsou to trafiky typu vlastně takových jakoby kiosků, které mají takhle tak jako otevírací dveře nebo, nebo vrátka, řekněme a ty jsou vlastně vždycky vypadají stejně, častokrát je najdete různě na autobusových zastávkách nebo různě v centru města a jsou to prostě zkrátka takovéhle stánky, které mají takhle tak dvířka, ty se takhle otevřou a v těch dvířkách potom máte vyskládané právě všechny možné věci a právě i různé ty časopisové kolekce. Já jsem v jednom takovém stánku byl právě v tom Madridu, to jsem vám o tom tady vykládal, jaké jsem tam našel různé zajímavé modely právě před tím rokem a tentokrát jsem těch stánků prošel jako fakt hodně. V podstatě jsem skoro nedělal nic jiného, než jako procházel tyhle ty stánky, prošel jsem jich jako Nekecám desítky, protože jsem měl velmi ambiciozní plány, o kterých vám hnedka povím, a říkal jsem si, že to přece jako musí klapnout. A ono to tak úplně neklaplo, protože jediná věc, kterou já jsem tam viděl, která se jako týká těch našich časopisových kolekcí tohohle typu, které si tu běžně ukazujeme, tak je série knížek, které já tím, že to bylo ve španělštině, tak nevím přesně o co šlo, ale začalo to tam teďka relativně nedávno vycházet a jsou to, já nevím, jestli nějaké detektivky nebo nějaké E, romány zamilované, nebo co, co, to vlastně přesně je, e, ale jmenuje se to Biblioteka Isabel Allende. E, dělá to právě taky de Agostini. A tyhle ty první čísla téhle kolekce tam teďka měly a jsou to vlastně úplně normální, standardní, obyčejné knížky. A já teda, jako jestli jsem to pochopil správně, tak Isabel Allende by měla být nějaká speciální autorka, která se takovým knížkám věnuje, protože vlastně všechny jsou s tímhletím nápisem ale já jsem o ní nikdy neslyšel, nevím, možná mám mezery, ale tady vůbec jako nejsem doma, ale v každém případě tohle to byla ta jediná věc, kterou se tam reálně dalo koupit a to platilo vlastně pro všechny ty čtyři dny, které jsem tam byl, až jsem teda nakonec našel jednu jedinou trafiku, kde bylo těch kolekcí víc a kde jsem si mohl trošku vybírat, ale e, i tak to nedopadlo úplně tak, jak jsem plánoval, protože e, v té trafice to, co tam reálně bylo, tak byla zaprvé naše stará známá kolekce Rychle a zběsile v jednaku 43, kde měli tu oranžovo-černou Mazdu RX-7, což znamená, že tedy ve Španělsku ta kolekce nejenom, že vychází ve stejné podobě jako u nás, ale oni jsou zároveň i plus minus stejně daleko. Jo, jako je to možná na posunuté o nějaký, dejme tomu, týden, dva, ale jinak jakoby jsou tam e, velice blízko, jako tomu, jak jsme daleko zatím s tou kolekcí. To znamená, pokud byste tam jeli s tím, že si chcete koupit do téhle kolekce něco, co u nás vyjde až za půl roku, tak to nedělejte, protože to nedává smysl, e, protože tam právě jsou, jak říkám, zhruba stejně daleko jako my. No a druhá věc, která tam byla v té trafice, kterou jsem si mohl koupit, tak je právě tady tahle ta Helma Valentína Rosiho, ke které se ještě dostane. A byla tam teda jenom jedna, nebylo tam nic dalšího na výběr. A z těch automobilů různých, které jsem doufal, že tam objevím, tak tam nebylo Lauter nic. Takže musím říct, že v tomhle směru, jako poměrně dost velké zklamání a že se vůbec jako nepodařilo zabodovat takovým způsobem, jakým jsem doufal. No a tyhle ty dva nákladňáky, na které koukáte, které jsou shodou okolností značky Pegaso, k čemuž se ještě dostanu, tak ty jsem nakonec koupil právě v tom muzeu veteránů, které jste viděli v jednom starším videu právě ze Španělska. A tam, jestli si vzpomínáte, jak tam na konci byla ta část, kde jsem e, mluvil o tom, že tam mají právě jako suvenýry, tak právě v těch suvenýrech jsem nakonec vybral tyhle ty dva modely a teďka zpětně si prostě trhám vlasy, že jsem si tam těch modelů nevybral víc, a protože prostě jsem si říkal, protože jsem tam byl hnedka ten první den a říkal jsem si, neutratím všechny peníze na jednom místě, ještě si počkám, však já do těch trafik ještě teprve půjdu, tam teprve nakoupím ty věci, které reálně chci, tady si koupím jenom takové ty jako bonusy a potom teprve se jako na, pořádně rozšoupnu. No a kdybych to byl býval věděl, tak se zařídím jinak a teďka zpětně mě to mrzí, protože na výběr tam měli jako opravdu hodně modelů, zdaleka všechny nebyly takové, že bych si říkal jako jo, to musí mít za každou cenu, ale jedna z věcí, která mě mrzí, tak byly tam třeba auta z té kolekce vozidel z Jamesa Bonda, byly tam různé třeba Mercedesy, byly tam Bugatti, byly tam různé takové jako standardní, nic moc zajímavé auta typu Fiat, potom tam byly právě nákladáky, ještě jakoby další, nejenom tady tyhlety, pak tam měly třeba nějaké speciální modely, které byly vyloženě celé takové jako postříbřené, jo? že se vyloženě leskly a to jsem si říkal, tyjo, to nevypadá ani realisticky, to nebudu kupovat. No, jak bych na to, za to nakonec byl rád, kdybych tak učinil. No a potom tam právě byla třeba i, i třeba ta dodávka, která je v asistenčních vozech krelí v té kolekci, kde máte vlastně na, tom, na té její střeše, tam je vlastně část karoserie toho Já Už určitě si vzpomenete, co mám na mysli, už jsem to tady několikrát o tom mluvil a ukazoval to. Tak tu jsem třeba jako velice vážně zvažoval, ale nakonec jsem mi tam nechal, protože. Že vevnitř co si štěrkalo, a říkal jsem si, ten model asi není úplně ve stoprocentním stavu, to tak na mě působilo, takže to jsem tam nakonec nechal. Ale co jsem tam ještě nechal a co vám můžu ukázat, co jsem jako dodatečně našel, tak je tohle. Tenhle ten nádherný nákladňák Pegaso Z206 tam měli taky. Já jsem nad ním velice vážně přemýšlel, málem jsem ho koupil a na poslední chvíli jsem si to rozmyslel, že, že teda ještě právě ušetřím na ty trafiky, tak jsem ho tam vrátil a nechal jsem si jenom ty dva, které jste teďka viděli a protože jsem si zároveň říkal ty to je takový náklad, jak jakože když to nemají ve vitrínce a takhle tak to by se mohlo potenciálně poničit cestou, když to prostě hodím jako do batěhu, to by nemuselo dopadnout dobře, ta přeprava takže jsem se jako rozhodl, že ho tam nechám a teďka bych si prostě za to naliskal, protože zpětně mě to teda strašně mrzí, že jsem se k němu nepropracoval a myslím si, že jako jsem vyloženě typ člověka, který teďka bude mít jako fakt chuť si ho sehnat někdy dodatečně a jestli ho někdy ještě objevím někde za nějakou pěknou cenu, tak právě cíleně tenhle ten bych si rozhodně teďka koupil. Tohle to je jinak série těch knížek, o kterých jsem mluvil, tady ta Isabel a Lende, jo, jakože absolutně netuším, čeho se to týká, jestli by nás to potenciálně mělo zajímat, ale tohle to tam teďka aktuálně relativně nově vychází, protože byly tam právě ještě ty zaváděcí čísla za sníženou cenu, takže to je tam teďka jako jedna z těch novinek, po kterých můžete teoreticky jít. Tohle ale, vážení přátelé, byl ten model, po kterém já jsem šel. Tohle byl můj hlavní cíl předtím, než jsem do toho Španělska vyrazil, Tady jsem si říkal, že tohle to prostě vám musím dovést, protože ono to tam vycházelo vyloženě právě 9. října a já jsem tam 9. října byl a potom i pár dní poté, takže jsem si říkal, to je naprostá tutovka, to prostě budou mít úplně všude. Koupím těch modelů třeba pět, potom to tady ještě třeba potom poprodávám tady kamarádům nebo věrným divákům, protože s pár z vás jsem se o tom bavil. A říkal jsem si, prostě, jako narvu toho doba toho tolik, kolik to půjde, a prostě dovezu to sem, protože lidi mi utrhají ruce, nehledě na to, že se rozhodně každý bude chtít podívat na video s rozbalovačkou právě téhleté škodovky. No a vážení přátelé, prostě bohužel. Jako bylo to úplně bez šance, nenašel jsem jeden jediný model v celé Malaze a fakt, jako říkám, prošel jsem desítky trafik a absolutně jako úplně bez, beznadějné, e, takže fakt jako velice mě to mrzí samotného. Tohle to byla zrovna i Škodovka, po které jsem já sám prahnul. Víte, že nejsem zas tak velký fanda, ale říkal jsem si, tohle to je Škodovka, kterou nebude mít v Česku skoro nikdo. Takže tentokrát prostě jako dovezu fakt nějakou pecku, ale velice mě to mrzí, ale prostě neklaplo to, fakt to neměli vůbec nikde. A to jsem jako prošel vyloženě i třeba ty zmiňované trafiky, jako všechny, které byly na letišti, na tom největším autobusovém nádraží, které tam mají, fakt jako v, i v tom největším obchodáku jsem byl a všechno jsem to tam prolezl, všechny takové ty jako tutovkové obchody, kde bych čekal, že nebude problém, tak prostě vůbec, jako naprosto bez šance. A tohle je druhá věc, po které jsem hrozně toužil a kterou jsem doufal, že vám dovezu ukázat. Tenhle ten nákladák Coca-Coli zdaleka není jediným nákladákem Coca-Coli, které si můžete pořídit v jednaku 43. To bych měl tady zmínit rovnou, protože ano, existují i vyloženě ty americké traky, kde máte Coca-Colu, existují v červené, existují ve žluté a jsou prostě další. Ale tohle to, co se mi podařilo najít před odjezdem, tak byl právě nákladák, který v té době, když jsem ve Španělsku byl, by měl být v trafikách. Jo? A opět, naprosto bez šance, neměli ho absolutně nikde a já jsem se na něho tak strašně těšil, daleko víc ještě i než na tu Škodovku jako, jo? a říkal jsem si, to bude prostě nádhera do sbírky, to bude naprostá paráda, ale bohužel ani tohle se nepovedlo, takže plány opravdu jako vzali za své. Třetí věc, ve kterou jsem doufal, že vám dovezu ukázat, je tady tahle ta zatím poměrně tajemná figurka Spidermana, kterou do jak jsem to pochopil, teprve chystá. Mělo by to ve Španělsku pomalu, ale jistě začít vycházet a já jsem viděl už nějaký, nějakou fotku vlastně prvního čísla, ve kterém si můžete složit Spidermanovu hlavu. A měla by to být vlastně figurka, která bude přibližně tak velká jako ten Iron Man, kterého jsme tady od Diagostiny měli v minulosti. A tohle je vlastně zatím to jediné, co můžete reálně z toho vidět. Jo? Je jasně vidět, že tohle je konkrétně typ Iron Spider, kterého jste mohli vidět v Infinity War typicky. Tam se vlastně objevil takhle naplno, ale tohle krátké video je vlastně jediné, co zatím v tuhletu chvíli víme, protože na španělských stránkách, jak vidíte, Planeta De Agostiny, prostě nic víc zatím nemůžete vidět. Jo? A kdyby vás zajímalo, jaké další kolekce tam jsou, teď aktuálně, tak ano, i tam teď začlo čerstvě vycházet právě Ford GT, které je tady taky jenom online. Je to ta stejná situace, jako třeba v Polsku, oni to vlastně ve stejnou dobu spustili na více rotrzích zároveň a prostě teďka to jako zkouší takhle napříč Evropou, takže i v tomhletom případě platí, že ve všech těch zemích kde to vychází, tak budou všude přibližně stejně daleko potom tady jsou tady tyhle ty věci, které já jsem vám ukazoval už v Maďarsku tyhle ty knížečky a postavičky z Disneyovek, mně se to moc nelíbí, zůstávám fandou audio pohádek, potom tady máme právě taky Nissan Skyline rovněž poměrně nově vycházející a zařazený do té kolekce, tady zároveň jako já očekávám, že by se to mělo asi brzy objevit i u nás ale uvidíme. Jo. Možná, že v době, kdy vy tohle video sledujete, tak už je třeba jasno. Tady jsou právě ty knížky, jak jsem zmiňoval, tady audiopohádky, ty taky dobře znáte. Motorka Valentina Rosiho, u nás taky vlastně takový jako první Rize Online model, který u nás začal vycházet. Ironmana znáte. Potom tohle to jsem třeba doufal, že by u nás se mohlo objevit, anebo že třeba právě na to narazím ve Španělsku někde v trafice, protože to už tam vychází delší dobu. Jo, a opět, jo, naprosto bez šance neviděl jsem to vůbec nikde. Potom tady máme Renault 8 Gordini, který ale pozor, je v jednaku 6, takže je to to větší měřítko. On bude pořád jako velký, zhruba 60 cm, ale je to prostě větší měřítko, takže kdyby náhodou jste se do něj chtěli pustit, tak jako pozor na to. A v každém případě tady bych teda nečekal, že bychom ho dostali v Česku. Jo? Tady bych si vůbec jako naděje nedělal. Tohle za mě je přesně typ toho modelu, který pokud chcete, tak prostě musí te jít cestou zahraničí a nechat si to posílat k nám. Tady vidíte, že existuje vlastně i varianta, že si můžete skládat oba dva ty velké modely zrychle a zběsile za nějakou drobnou slevu. A potom tady mají ještě, to se mi taky líbí, vlastně Pavrzorda ze Strážců vesmíru, kde právě takhle máte možnost si ho postupně jako do dohromady. To by se mi poměrně líbilo, kdyby tady v Česku bylo, ale jako pokud se tak někdy stane, tak doufám, že to bude spíš později než dřív, protože další kolekci už bych teďka asi doma neprosadil a neufinancoval a neměl kam dát, takže to třeba někdy v budoucnu. Jo, a to samozřejmě nejsou. Jsou všechny kolekce, my se dostaneme i k těm dalším, ale nebudeme procházet všechny, jenom jsem vám chtěl ještě ukázat tady tuhle tu kolekci, protože já jsem si právě nebyl jistý, když jsem ty modely Pegasa si koupil, jestli oni teda ve Španělsku mají nějakou jejich variantu kultovních nákladáků, minulé éry, nebo jak to přesně mají. A u De je teďka situace taková, že. Jím tam vychází tahle kolekce amerických náklaďáků, respektive traků nebo kamionů, chcete-li. A tady je fakt jakože spousta krásných modelů. Tady je to fakt jako takové, že kdyby tohle vycházelo u nás, tak já budu chtít fakt asi skoro všechny tady bych jako měl velký problém odolat, protože jako to je co kousek to nádhera, třeba tady ten Kenworth, jako ty bláho, to prostě dejte to sem jako okamžitě. To je fakt jako nádhera, co tady v té kolekci se všechno uh, objevuje. Tady máte Coca-Cola ve žluté barvě. A tady bych jim jako fakt jako pomalu prodal ledvinu za to, co se tady všechno nachází. Vidíte, že ta kolekce už je poměrně daleko. Jo, hnedka první číslo, prostě tady tenhle ten legendární Peter Bild 359 v barvách šelu. Jo, a prostě další a další nádherné modely tady jsou. Jo, tady máte s nějakou obrovskou kládou, tady máte zase tahač vyloženě. Jo, jako úplně bomba. Ale ty modely, které jsem nakonec dovezl, tak ty do té kolekce se nezařazují, ty tam nepatří, protože jestli se mi to podařilo správně zjistit, tak ve Španělsku pravděpodobně, a teď to nevím úplně ze stoprocentní jistotou, jo, tak jestli to někdo víte lépe, tak mě prosím opravte, ale z toho, co se mi podařilo zjistit, tak ve Španělsku pravděpodobně vycházela kolekce kamionů vyloženě od Pegasa, Tady právě můžete vidět, tohle pravděpodobně bylo logo téhle kolekce a už tam z největší pravděpodobností nevychází, ale mělo by to být vlastně taková jako jejich lokální verze kultovních nákladáků, kde akorát budou značky právě jenom to Pegaso, což je třeba jako typ nákladňáků, o kterém já jsem ani nevěděl, že nějaká taková značka existuje, prostě tady se bez skrupulí přiznám, že jsem to vůbec neznal, ale tam teda vycházela pravděpodobně tedy celá kolekce těchto modelů a všechny vlastně ty kousky, které dneska uvidíte, tak z ní pochází, jak ty dva, které jsem dovezl, tak zároveň i ten třetí, který se mi nakonec podařilo tam vynechat a který mě teďka zpětně mrzí. Jo, tady vidíte, že vlastně oni všechny jsou zabalené v takovém jako modrem papíru a v tom blistru, nicméně v tom muzeu byly rozbalené, takže bohužel to byla docela komplikace to převést. Právě třeba tenhle ten náklad, jak já jsem ve finále po tom celém Španělsku nosil vyloženě v ruce, protože jsem se úplně děsil toho, že bych to dal do baťohu a zkusil to tam třeba nějak zabalit do bundy nebo něco a že se mi zlámou tady ty vlastně držáky nebo případně nějaké další detaily na tom modelu, takže jsem to pořád jako nosil jak, jak děcko hračku, jenom aby to dobře dopadlo a naštěstí teda se tomu nic nestalo za což jsem velice rád a když už jsem v tom, tak tady rovnou se pojďme trošku detailněji podívat na kolekci těch přilep od Valentina Rossiho. Za mě je tohleto kolekce, kterou bych v Česku úplně nemusel mít. Já obecně k motorkám mám takový rezervovaný vztah. Já jsem byl jednou na MotoGP, protože jsem na to vyhrál lístky, kde jsem právě Rossiho viděl i závodit. Samozřejmě jsem mu fandil, protože to byl tehdy jediný jezdec, kterého jsem znal, až potom jsem zjistil, že existuje nějaký Mark Marquez a další. Ale zkrátka nejsem úplně motorkový fanda, nikdy jsem k tomu úplně ten vztah neměl, na tož, abych ještě vyloženě byl nějaký velký Valentý novec, ale ta kolekce mi přijde jako pěkná, ale zároveň taková jako zbytná, bych řekl. Nemyslím to zlé, ale myslím si, že tahle kolekce je pro velice úzkou cílovku, protože vy za prvé musíte být fandové motorek, za druhé musíte být konkrétně fandové Valentina Rossiho a za třetí musíte být být jako fakt velcí fandové Valentina Rossiho, aby vám stálo za to sbírat jeho helmy v menším měřítku, protože když jsem koukal na tu kolekci, tak jako jo, ty helmy jako v zásadě podle těch fotek vypadají hezky, já jsem zvědavý na tu realitu, protože zatím jsem ještě v ruce žádnou neměl a Tady můžete vidět, že aktuálně ta kolekce ve Španělsku v zásadě teprve začala pořádně vycházet, protože tady máte číslo jedna a oni jsou teďka aktuálně v době, kdy já natáčím, to znamená 26. října, tak jsou u 11 čísel dosud. Jo, a tady můžete vidět, že já jsem si dovezl číslo 9 z téhle kolekce, které vám dneska ukážu a je to teda model z roku 99, kdy on jezdil na apríli v Kubatuře 250 a je to nějaká základní verze či co. Uvidíme potom v praxi. a tohle to je vlastně celých 11 modelů, které, nebo přilep, které tam zatím jsou. Ale proč jako já bych úplně do téhle kolekce nešel, je, že jsem si uvědomil, když jsem ji tady zkoumal, že jako třeba dárky v zásadě pěkné, jo, úplně klidně bych tady tyhle ty věci nosil, když bych byl fanda, jo, potom klasicky plagáty, v zásadě úplně v pohodě, ale v prémiovém předplatném tady máte tři motorky, které jsou konkrétně sice jenom z testů, ale to za mě vůbec jako nevadí a já jsem došel k tomu, že já bych vlastně více chtěl tady ty motorky než ty samotné helmy a když už bych teda se právě chtěl pustit do kompletování nějakých jednostopých věcí, tak právě já bych jako typicky šel do toho, že bych začal sbírat nějakou kolekci motorek, které mimochodem taky existují a ve Španělsku už vycházely Kolekce motorek v 1:12, takhle, tak, v tom nejpopulárnějším měřítku, pokud jde o motorky. A takže jsem si říkal, tohle bych vlastně chtěl víc než ty helmy samotné. Jo? Takže mě to vlastně hovoří o tom, že sbírat ty helmy pro mě by absolutně nebylo, a myslím si, že ani pro spoustu dalších lidí. Ale když už to byla ta jediná věc, kterou jsem si v té trafice mohl pořídit, no tak jsem si ji prostě koupil protože jsem chtěl mít aspoň něco. Byla to taková cena útěchy. Mimochodem stála ta helma nějakých 15 eur, jo? takže není to úplně levné. Co tedy z toho všeho plyne? No, tak pro mě ta finální pointa k tomu celému španělskému dobrodružství je taková, že pokud tam někdy pojedete právě s podobným cílem, jako jsem měl já, tak bych ve finále se na ty trafiky úplně vykváknul, vůbec bych tím nestrácel čas a udělal bych to, co jsem udělal vlastně už v Madridu. A teďka zpětně mě mrzí, že jsem nešel tou cestou rovnou i v té malaze. A sice, že bych si prostě normálně na Google vyhledal na mapách, kde jsou nějaké obchody zaměřené vyloženě na sběratelské modely aut. A šel bych do těch konkrétních obchodů, do těch speciálek, kde bych právě třeba možná i musel utratit více do peněz, ale měl bych tam regulérně prostě na výběr a myslím si, že by to bylo celé vlastně daleko příjemnější zkušenost, než takhle tak obcházet prostě desítky trafik s tím, že jsem nikde pořádně nepochodil. A mě to napadlo i v tom Španělsku teďka, jak jsem tam byl, že bych jako šel touhletou cestou, ale bohužel v době, kdy já jsem jako začal ztrácet naději, že v trafikách uspěju, se ukázalo, že vlastně reálně už nemám moc času na to, abych do nějakých těch obchodů jel a zároveň to byl ještě víkend, jo, takže víte, jak ve Španělsku mají tu maňánu a ty prostě odpolední pauzy a takové věci, ty si jesti jejich. Takže to bylo docela problematické i v rámci skoordinování se časově, tak abych vůbec někam mohl jet a podívat se někam, protože jsem tam nebyl sám, nebylo to jenom o mě tentokrát, musel jsem brát ohled i na zbytek rodiny takže jediné vlastně, co se mi podařilo v tomhletom směru udělat, tak bylo, že jsem se jel podívat do jedné speciálky, která ale nakonec teda byla jediná z těch otevřených a to nebyla speciálka na modely, ale byl to v podstatě taková jako tamní verze Comics Pointu. Jo, takže tam měli komiksy ve španělštině, v angličtině, měli tam figurky od Marvelu a podobně, typicky právě od Diamond Select Toys, takže to bylo pro mě takové veselé vidět tam spoustu které mám sám doma, nebo které jsem už třeba i prodal a měli tam stovky, možná tisíce Funko Popů, e, to tam bylo jako zdaleka nejhojněji zastoupené v tom obchodě, nebyly tam třeba vůbec žádné Hot Toys, to mě překvapilo, to jsem čekal, že tam bude a pak tam měli ještě strašně moc deskovek, e, No ale to bylo všechno, jo, takže ve finále jsem si tam vlastně nekoupil vůbec nic a v těch dalších dnech už prostě nebyl prostor na to, je se ještě někam podívat a když ten prostor byl, tak oni už tam měli zavřeno, protože mají velice krátkou tu otvírací dobu, takže to se nepodařilo, ale je to pro mě jako jednoznačná lekce a doufám a věřím, že tahle ta rada pomůže i vám, až do Španělska pojedete, tak fakt jako vykašlete se na veškeré trafiky, protože z mých dosavadních zkušeností to prostě nedává smysl a běžte rovnou do těch speciálek a zkuste si vybrat tam, a nebo zaměřte třeba do toho muzea těch veteránů, které jsem vám tady nahrával nedávno a vyberte si tam mezi těma suvenýrama. To je jako taky možnost, ale jak si za chvilku ukážeme, není to úplně stoprocentní jako varianta, kde bych mohl o tom mluvit vyloženě bez výhrad, protože nějaké výhrady k tomu ještě mám. E tak, ale teďka už se pojďme zaměřit na to, co jsem teda reálně dovezl a čím je to zajímavé. A já začnu trošku netradičně věcma, které tady běžně neukazuju, ale přijde mi to tentokrát příhodné, protože tohle to je věc, kterou pravděpodobně znáte. Je to krokska, udělaná ve stylu přívěšku na klíče a je to kousek, který teďka vlastně v době, kdy já natáčím, tak už můžete sehnat i u nás, protože je to z McDonald's, je to z Happy Meal, a mají tam myslím, že 8 nebo 10 e, takových jako různých typů, vždycky je to jenom pravá bota z nějakého důvodu Asi chtěli ušetřit e, a máte tam celou řadu možností, jako jak ta krokska může vypadat, takže když si dáte Happy Meal, tohle to vám tam dají. A tím, že jsem to ve Španělsku viděl poprvé a u nás jsem nikdy nic takového dřív neviděl, tak mi to přišlo zajímavé, takže jsem to koupil, když jsem tam šel na jídlo. E, a teďka teda to můžete si sehnat a sesbírat i v Česku, takže myslím si, že to pro vás nebude nějak extra zajímavé, jenom teda je to jedna z těch věcí, kterou jsem si dovés. E, a druhá věc, kterou jsem si dovés, tak je taky z McDonald's a je to vlastně z takového jako většího meníčka. Je to jakási alternativa k tomu, že když u nás si dáte nějaké to Maximenu, ke kterému dostanete třeba skleničku, když zrovna mají tady tuhletu akci, tak teďka ve Španělsku mají akci právě zaměřenou na přátelé, kde můžete se sbírat vyloženě všech těch šest přátel, a když si dáte právě nějaký ten větší burger, tak dostanete jednu z těch figurek, nevíte dopředu, kterou nemůžete si vybrat. A k tomu je tam ještě speciální omáčka, jakože moničina omáčka je to nazvané. Je to prostě nějaká úplně standardní, obyčejná omáčka, nic moc speciálního na ní není. Nevím, na jaké bázi to je, ale přirovnal bych to asi k té naší sladkokyselé plus-minus. No a potom tady máte tuhletu figurku, no. A já bych si to normálně asi nekoupil, ale tím, že jsem si říkal, jako tak je to fakt takové speciální, tohleto v Česku asi neseženu, tak jsem si říkal, jo, tak půjdu do toho. A dali mi právě Phoebe, a mě to docela štve, protože Phoebe je moje jednoznačně nejméně oblíbená postava z celých přátel. Já jsem vždycky byl velký fanda Chandlera, toho jsem právě doufal, že, že tam budu mít. Stejně tak mám moc rád i Rose. Ale kdyby tam byl kdokoliv jiný, tak jsem za to rád. Ale Phoebe byla fakt ta jediná, kterou jsem si říkal, že úplně nechci, a dali mi ji. No a jako uznejte sami, jo. Jako, je to docela těžké, to je potřeba si říct, jo. Má to docela váhu, ale je to něco, co byste chtěli i v Česku, je to něco, co byste chtěli doma. No, jakožto bonus k mekáči si myslím, že je to fajn, jakožto sběratelský předmět si myslím, že je to otřesné, vypadá to fakt hnusně, ještě hůř než Funko Popy, takže tady jako úplně nevím, jestli to bude mít nějakou cílovku, ale už právě se objevily nějaké příspěvky na Facebooku, co jsem viděl, že lidi o tom mluvili, že hele, dívejte, co mají ve Španělsku v Mekáči a pod tím bylo spousta komentářů, jak to všichni chtějí hrozně mít i tady v Česku a naprosto jednoznačně jsem přesvědčen o tom, že by to byl trhák a lidi by prostě tam normálně naběhli a prostě by sbírali tak dlouho, dokud by neměli všech šest. A no, je to, je, to, takový jako hezký suvenír, no tak když to uvidíte u mě někde během nějakému, nějakého collection tour updateu, tak se tomu nedivte, ale eh, jako reálně si pojďme říct jako upřímně, že to moc pěkné není. Tak, eh, to je asi vše, co bych k tomu chtěl říct. Eh, takže tady, tady to můžeme dát takhle tak stranou. No a pojďme se podívat na tu helmu nejdříve. Protože, jak vidíte, ta je stále zabalená. A já jsem hrozně zvědavý, hlavně na ten materiál, protože mě fakt jako strašně zajímá, jestli je to z. jestli je to vlastně z plastu, a nebo tam jsou i nějaké kovové prvky, a případně kolik jich je. Tady máme nějaký doprovodný časopis, čísto teďka nebudu, protože stejně španělsky umím jenom jako něco málo a není toho mnoho. A takže to, to se do toho pouštět nebudu ale tak aspoň Rámcovi ať vidíte, jak ten časopis vypadá zhruba, jak je vymyšlený. Tady máte právě i popsané, co to přesně má jako všechno znamenat na té helmě. Jo, jestli mezi váma jsou fanoušci Valentina Rossiho, klidně prostě tady můžete se pochlubit nějakýma fanfektama, co o tom všechno víte a proč je třeba zrovna tahle konkrétní helma zajímavá. tady máme nějakou, Nějaký jeho závod, prostě, jo, ze sezóny 99. Pěkné fotky. Jak vidíte, časopis už je trošku v salátovém vydání, to jako s tím jsem nemohl nic dělat, tak to prostě je. Jo, a nějaké drobné čtení tady máme. No. E, tady jsou ještě nějaké technické údaje, ale taky je to všechno ve španělštině, takže tady dokážu z toho rozluštit 96 kg. Pravděpodobně váha motorky a 23 litrů, pravděpodobně objem nádrže. No, to by asi dávalo smysl. Tak, to je všechno. Takže takhle vypadá časopis. A co ta helma, teda? Jako určitě to nebudu kompletovat. Když bych měl na výběr, tak prostě bych si to asi nekoupil. Nebudu úplně nějak jako prahnout potom mít ve sbírce i případně někdy v budoucnu nějakou další, protože tahle kolekce jako taky vychází ve více zemích. Mají to v Itálii, mají to ve Španělsku, viděl jsem to i jinde, už nevím přesně kde, takže je to jako mezinárodní kolekce, která rozhodně teda není tak lokální jako třeba právě kultovní nákladňáky a tady je takové nějaké zavírání, kterému se moc nechce. Tak pojď. Teď to zlomím, že jo, určitě. Ty jo. Jako já bych to úplně nechtěl zlomit. Hm. Jak se tam mám jako dostat, abych to dostal ven? Však to není žádná atomová věda, ne? Oho. No, už. Jo, tak, no teda, to jsem nečekal, že to bude taká bolest. Tak máme tady vitrinku, jak vidíte, za mě fajn, určitě je to lepší, než mít to bez ní, aspoň jako můžete to možná skládat na sebe a je to takové skladnější a zároveň to pomáhá i při tom utírání prachu, takže to je fajn. Tady máme tribu Dei Chihuahua jo, a pojďme se podívat na to, jak ta helma pořádně vypadá. Jako ten design je zajímavý, přijde mi, že je to jako typ helmy, na které se něco děje, není to jenom prostě o nějakých jako holých nápisech nebo nějakých prostě gestech nebo nějaké prostě jenom kombinaci barev. Jsou tady prostě takové zajímavé prvky, je tady ta jeho samozřejmě nezapomenutelná 46. No a, a, a je to z plastu asi, to tak vypadá. Hmm. Jo, no, já myslím, že je to no. Potom tady to. To se dá zvednout, že jo. Tak. Jo, a tady vevnitř. Dá se to sundat? Jo, ok. Tak tady vevnitř máme takovou tu jakože vystílku, která by měla být jako měkká, pěnová a tak. Úplně jako nemám ten pocit, jo. Je to jakože trošku to průží. Je to něco měkčího, než že by to bylo vyloženě plast jenom, ale je to prostě nějaká, nevím, nějaká guma, jo, spíš bych řekl. A nějaký, že by tam byl jako nějaký super detail, to úplně říct nemůžu. Mm. No, je to takové, že jako moc nevím, co si o to mám myslet. Um. Jakože nevím, nevím, moc, co na tom mám pochválit. Jo. Ten design, té helmy jako je v zásadě fajn. Uh, ta helma vlastně technicky v to by ani neměla být kovová, že jo, když na to přijde, protože ona v realitě kovová není. Uh, ona je právě taková spíš jako z toho tvrdého plastu, takže to jako svým způsobem dává smysl, že to, že to jako není uh, ten kov, ale prostě působí to docela levně. No, jako nemůžu si pomoct. Tady zároveň dívejte se, jo, to, tohle to. nevím, jestli je záměr. Možná je to jako na to otvírání něco. To nevím, nejsem expert na helmy. Ale jinak třeba nějaké posuvné části nebo něco, to tady jako není úplně. Jo, máme tady prostě, prostě to jenom tak můžete zvednout, anebo a to sundat, jo, to je všechno. Jako působí to docela levně. Myslím si, že teda za ty peníze to úplně nestojí a jako nemám z toho nějaký extra dobrý pocit. Jo, samozřejmě jsem rád za to, že to mám, protože dlouho jsem si říkal, jako o čem ta kolekce vlastně je, co je na ní tak jako super, že to vydávají v tolika zemích. Hele tady jo, mám nějaké, nějaké zranění té helmy, to nevypadá úplně hezky. No a přemýšlel jsem teda, jako, jak je to možné, že se to dostalo do tolika zemích a že to teda evidentně asi lidi kupujou. No a jako zůstávám u té původní myšlenky, jo. kdybych chtěl sbírat motorky, tak sbírám motorky a ne helmy. Jako, nevím, to, tohle je fakt jako za mě vyloženě věc pro jako extrémně hardcore fanoušky Valentina Rossiho, kterým něco takového bude dávat smysl, jo, ale Stejně jo. určitě se dají pořídit vlastně i dražší kousky i ve větším měřítku, protože víme, že třeba existují různé i mini přilby, třeba v Ice Kingu se teďka nedávno soutěžilo o mini přilbu Hekinena, která se mi dost líbila, ale teda nezískal jsem ji bohužel. A takže jako variant je spousta, jo. pokud byste vyloženě byli nějak jako zaměření na ty helmy a chtěli byste je mít, tak možnosti určitě jsou, Uh, ale já si tady vlastně jenom potvrzuju, že to není pro mě. Jo, a máte tady 46, máte tady Season 99, takže ani tady není napsaná ta konkrétní velká cena. To už jako víte, že je jedna z věcí, která prostě je problém. Pokud koukáte na moje videa pravidelně. Máme tu nástavec, máme tady možnost si to tam jako takhle zaťápnout. Doufejme. No, Jo. Ale teda, že hodně to jako prasklo, jo, toho. No, takže já se obávám, že jako tímhletím jsem v podstatě skončil, jo, že asi jako nikdy už nebudu to otvírat znovu. Dívejte se, tady už je to rovnou takové trošku nakřuplé. E, jako hezká věc takhle na poličku, ale jako musíte to mít, jako jo, zároveň jako s přihlednutím k tomu, že byste takový helem měli Spoustu! <laughs> nevím teďka, kolik přesně to má čísel. Uh, jestli prostě zase nějakých 70 nebo něco takového. Píšou to tady někde, v rychlosti se podívám. Jestli to tu někde není náhodou. No, určitě to tam někde píšou, ale prostě neumím španělsky, no, takže nevím. Ale zatím teda tam mají fakt jako těch 11 čísel, no. Takže kdybyste tam jeli, tak můžete zkusit jako si ty přilby sehnat, ale upřímně vám říkám, že teda z, z mého dosavadního dojmu mi přijde, že není úplně moc o co stát. Takže asi tak. No a teďka se teda pojďme dostat k tomu hlavnímu, co tady dneska máme a to jsou tady ty nákladňáky Pegaso. Teďka teda pozor na ty názvy, jo? takže já to řeknu teďka, jak oni zní kompletně, napíšu vám to dolů do popisku, kdybyste to hledali někde na internetu a zkoušeli si je koupit pro sebe. Tak ten s tím dřevojem má název Pegaso římská dvojka Z pomlčka 202 Diesel Transportes Del Mazo a pochází z roku 1956. A potom ten uh, druhý, ten zelený, tak ten se jmenuje Pegaso Z uh, pomlčka 206 Campo Frio a pochází z roku 1964. Uh, oba dva to jsou tady poměrně dost historické nákladáky. A v obou případech já musím říct jako v prvé řadě hlavně to, jak nádherné jsou. Já mě přijdou jako úplně fenomenální a jak jsem říkal, prostě Pegasus jsem ani nevěděl, že vůbec existuje nějaká taková firma, na tož abych byl jako fanoušek jejich práce. A jak jsem prostě viděl tady ty dva v tom muzeu veteránů, tak jsem si říkal, jo, jako fakt bych je bral. A nakonec teda vidíte, že jsem si je koupil, a. Eh, je tam teda jedna věc, které, která je poměrně spekulativní a říkám to radši rovnou, nejsem si úplně stoprocentně jistý, ale tenhle ten Pegaso Campo Frio by se možná teoreticky mohl objevit i v té naší kolekci kultovních nákladáků, protože já jsem ho tam viděl v jednom z těch jako uniklých seznamů toho, co by nás mělo čekat, Jenomže bylo to ještě předtím, než se objevil teďka ten nový aktuální seznam, ve kterém jsou ty modely už jakoby zpřeházené a je tam teďka daleko více zase českých nákladáků. A kde už si teda nejsem jistý, jestli se s ním jako nadále počítá nebo ne, takže nechci vám jako dělat plané naděje, fakt jako berte tam jako, že je tady vyloženě jako tiskacím písmem napsáno možná, že by se teda mohlo teoreticky objevit i v té kolekci. Tenhle ten se tam teda podle mě jako zcela určitě neobjeví a myslím si, že je to velká škoda. Ale tohle se mi zatím podařilo zjistit. Jo? uvidíme prostě, jaká bude realita a jestli to ještě platí v době, kdy vy na tohle video koukáte nebo už ne takže tolik k tomu a co se týče tedy těch nákladáků, tak mně přijdou fakt jako fenomenálně nádherné a já jsem se na ně nemohl vynadívat a fakt jako vám můžu říct že jak jsem byl v tom Španělsku a vyloženě jsem jako je nosil sebou den co den, tak jsem pořád na to jako koukal a říkal jsem si ty to je nádhera prostě je to pořád vlastně ten stejný výrobce, je to XO není tam jako žádná specificky lepší kvalita v tom zpracování Uh, jo, spousta povědomých prvků tady je uh, velice stejná nebo podobná tomu, jak to známe z těch našich kolekcí nákladáků. To zase jako si nic nenalhávejme, ale samotná jako vizuální atraktivita těch modelů je za mě jako naprosto skvělá. Uh, Tohle to mě tu ale trošku ruší, tak já to dám stranou. A um, Myslím si, že fakt jako jsou to kousky, které mají co nabídnout. Zároveň tohle je poměrně dost těžký náklad, jo, jako ono se to nezdá, ale je fakt těžký. Tady vidíte, že mě to stálo 25 eur, máte tady i lístek vyloženě, že to mám z toho muzea automobilů v Maláze, takže nekecám vám, jo, nekoupil jsem to teďka někde tady přes eBay nebo něco a... Tady máte e, název, který ale teda není úplně úplný, e, Pegaso Mofletes e, v 1 A jinak na podvozku vidíte, že jako téměř tady žádné detaily moc nejsou, e, nějaké velké trubky nebo něco tady úplně nenajdete. Kola se nám točí tak nějak jako standardně křivě, jak to známe z našich nákladáků. Ty přední, stejný problém, jo. Tady je to úplně vidět, jak ta pneumatika je celá vykřivená, prostě to jako fakt není moc pěkné. Ale pokud jde o tu karoserii samotnou a to, co ten model nabízí, tak já jsem z toho úplně pav. Je to fakt uh, nesmírně jako nádherný model, kde, jako ať se na to podíváte z livovolného úhlu, tak pořád tam jako je o čem mluvit a, a pořád je na tom co chválit. Protože v prvé řadě to teda není žádná ta klasická pixla, že jo, máme tady normálně tyhle eh, dřeva, které jsou teda sice z plastu a ten detail na nich není úplně nejlepší a určitě by stálo za to to sundat a dát tam jako regulární dřevo, eh, o tom žádná, ale jako teďka zpětně, po těch zkušenostech, které mám, tak si říkám, že když jsme měli tady tu vejtřasku, která na sobě měla jako podobným způsobem ty dřeva vzadu, tak jsem si tehdy říkal, ty ty dřeva nic moc, jo? víte, že jsem to tady kritizoval v tom videu a nakonec ale se ukázalo, že eh, jako co by jsme za to nakonec dneska dali, kdyby těch modelů s dřevem tady bylo daleko více v té kolekci, protože od té doby, že jsme žádný další nedostali, a, přitom to ve finále vlastně pořád jako vypadá hezky a je to daleko zajímavější, než když tam je prostě nějaká standardní korba nebo prostě nějaký sklápěč, na kterém jako nic moc zajímavého nemáme. A, a tady to za mě jako funguje, nehledě na to, že ta samotná kabina je fakt jako krásná, jo. tohle je e, regulérně jako nákladěk, který vypadá fakt hezky, má takové jako ty zaoblené tvary e, právě z těch jako 50. 60. let, jak to tehda ty auta mývaly a má tady na sobě zároveň různé jako nápisy, nehledě na to, že zároveň ještě jsou ty nápisy ve španělštině, což je vyloženě jako úplně asi to nejlepší, co můžete mít, že jo. Máte tady napsáno Madrid, jo, dokonce. A takže v tomhletom směru jako je to úplně pecka. Jaký lepší suvenýr ze Španělska si můžete dovést, než vyloženě španělský nákladák? Jo? To, jako jsem si říkal, to je prostě taková bomba, že to se nemůžu nechat ujít. Máme tady různé jako přídavné světla, jo? spousta takových hezkých detailů. Tady Pegaso, Diesel, tady třicítka. Stěrače se podívejte, že jsou jako poměrně pěkně zpracované, že jsou takové jako z dvou částí a nejsou žádné vykřivené, jo? hezky to prostě dopadá na to eh, sklo, jako takové, vypadá to fakt realisticky. Tady to teda máme trošku odrbané, jo? To, to není úplně stoprocentní, ale v zásadě na to nejde moc vidět, naštěstí. Tady máte jeden takový jako atypický prvek, že jo? jenom na jedné straně. To je taky takové, že vás to jako trkne a, a všimnete si toho a, a chcete se na to podívat blíž. Máte tady nápis na střeše. Jo, když se podíváme do toho interiéru, tak tam máte volant teda na pravé straně, nezvykle. Ale sedačky jsou, jestli dobře vidím, v hnědé barvě, takové jako tmavně, tmavě hnědé. Jo, ale hnedka, prostě vidíte dvojbarevný interiér. Jak často se nám to stane u kultovních nákladáků. No jako pokud je mi známo, tak snad skoro vůbec. Máme tady volant, máme tam dokonce i ty přístroje udělané, které tam mají i nějaký ten detail, jo? protože vidíte, že vlastně nejsou to jenom nakonec dvojbarevný interiér, je to více barevný, protože máme tady uh, ty přístroje ve takové jako stříbrné nebo šedivé barvě, ještě i s nějakým detailem jako na těch tachometrech a tak, takže uh, i ten vnitřek té kabiny vypadá hezky. Jo, potom tady ty červené prvky, takové jako nenápadné, prostě ale potěší. A když jdeme dál po tom autě, no tak máme tady to samotné dřevo. Jo, k tomu samozřejmě jako je fér mít nějaké výhrady. To není zdaleka stoprocentní, ty klády jsou takové jako křivé, jo, takové nalepené k sobě, prostě dokážu si představit, že by to mohlo vypadat mnohem lépe, ale s přihlednutím k tomu, prostě jak vypadají ty nákladňáky z naší kolekce, tak tohle je naprostá pecka za mě, jako jo. E, tady vzadu taky různé takové jako detaily navíc a tak, jo, zase něco prostě, co tam můžete na tom obdivovat, nebo čeho si všimnete. Jako já jsem z toho úplně pav. Jediný problém s touhletou kolekcí, který mám, je, že se mi nepodařilo ani v jednom případě najít nějaké zdrojové fotky, kde bychom si mohli porovnávat s originálem. Takže to tentokrát budeme muset vynechat, protože nepodařilo se mi najít lautrnic. Nevím, pod jakým přesně názvem bych to měl hledat, abych se k tomu dopracoval, ale v naprosté většině případů jsem viděl fakt jenom ty modely samotné, případně někde ke koupi. V hodnocení bych to zohlednil tak, že když tady máme předlohu tohohle auta, tak za předlohu já bych dal desítku. Tady prostě da, jako měli fakt krásný model, ze kterého to stačilo to jenom jako moc nepokazit, a myslím si, že to nepokazili, takže za zpracování v 1.43 bych dal 9 z 10, protože jediná věc, kterou bych tady reálně vytknul, když pominu třeba ty křivé kola, které prostě mají všechny nákladňáky, s tím se nic nedá dělat, tak je zpracování toho dřeva, které by mohlo být lepší, ale nemáme tady žádné odrbance, nikde to není prostě nějakým způsobem jako pokažené, jo sklíčka prostě taky neřešíte vlastně vůbec, tady možná drobně nějaký ten milimetřík, ale Eh, fakt jako ty chyby se na tom hledají velice těžko, takže si myslím, že je to odpovídající a co se týče celkového dojmu, no tak i vzhledem k tomu příběhu, jak jsem k němu nakonec přišel a že to bude tenhle ten suvenýr a památka, tak bych dal desítku, protože je to fakt jako krásný model. Je to za mě vyloženě i typ modelu, který bych si koupil třeba i v nějaké české speciálce, kdybych tam na něho narazil, tak bych ho velmi vážně zvažoval, že si ho vezmu, ačkoliv by nemusel pro mě být jako vhodný do žádné kolekce a tak. Ale prostě když vidím takovýhle krásný nákladák, tak si říkám, jaká je to škoda, že ta naše kolekce prostě nabízí celou řadu modelů, které jako fakt nemají moc co nabídnout. A tohle to je přitom taky jako historický nákladák, ale zase jednou prostě se na tom ukazuje, že v tom zahraničí to kolikrát umí udělat lépe. Takže takhle tak to vidím. No a můžeme se tím pádem posunout i k tomu druhému nákladáku, který tady máme. A ten je za mě, řekněme, menší favorit, ale pořád je to jako fakt krásný model v mnoha směrech a jako ať se na něho dívám z jakého směru chci, tak i tady jsem stále velmi spokojen a pořád jako jsou tady prvky, které se mi nesmírně líbí a když začnu zase klasicky na podvozku, jo, tak vidíte, opět se nám to tady kroutí, tak nějak všelijak nic moc, jo. detaily taky tady žádné nejsou, v podstatě je to, řekl bych, skoro totožný podvozek, jako má ten druhý model, no téměř, Téměř. Odlišnosti tady jsou, ale podobnosti jsou taky dost velké. Tady máte taky, jo, že to je právě z toho muzea nálepku a je tady napsané Pegaso Z206, 1 43. A, takže ta, takhle to vypadá ze spodu. E, jinak e, tady tahle ta celá pixla tak je e, teda plastová, e, ale je to nějaký lepší plast, nebo já nevím prostě, ale přijde mi to takové bytelnější. Nemám z toho takový jako křehký pocit, jak častokrát mývám u těch našich nákladňáků, protože když si vezmu do ruky třeba tady tenhle a držím tenhle v ruce, tak je takový... Jakože když bych to fakt jako chtěl zničit, tak takhle tak kdybych jako zatlačil k sobě, tak si věřím tomu, že bych to přelomil. Jo, jako ne, nedělá to ve mně úplně pocit jako toho, že by to bylo nějak extrabitelné. Ale tohle tohle bych teda nepřelomil si myslím jako ani náhodou. To, to prostě fakt je nějak, nějaký pevnější materiál, nějaký pevnější plast. Nevím, nejsem odborník na plasty, ale e, působí to na mě mnohem pevněji. E, zároveň i ten náklad jak samotný, i v tomhletom případě je poměrně těžký. Jo? E, I tady ta kabina je vlastně natolik e, jakoby plná toho kovu a natolik jako těžká, že ten celý model fakt jako vás překvapí, jak těžký je. Když už se věnuju kabině, všimněte si, máme tady tentokrát vyloženě i možnost podívat se dovnitř, protože tady mají vlastně takhle nestandardně z jedné strany to sklíčko dané pryč a tím pádem se můžeme hezky podívat, že i v tomhle případě máte tam zbarvené ty sedačky, tentokrát do světlejší hnědé, máte tam dvojramený volant a máte tam hezky vidět ty nálepky, vlastně, které symbolizují přístroje, takže tady máme teda klasicky dvojbarevný interiér, za mě úplně v pohodě. Co se týče té kabiny, tak ta vypadá jako v zásadě moc hezky. Tady vlastně celkově ta přední část mi přijde zajímavá, tohle to trošku méně, jo, tady se to moc nepovedlo, ten paint na tom boku, ten fakt jako není nic moc, to je, to je, potřeba jako férově si uznat. Tady máme ještě nějaký jako škrábanec navíc, jo, taky vůbec nechápu, jak se to tam dostalo, nevím, co s tím dělali všechno. A má to ale jednu jako poměrně zásadní chybu a možná už jste si toho stihli všimnout. Za prvé, z nějakého důvodu tady chybí blinkr, čehož jsem si nevšiml dříve, než jsem začal teďka natáčet, což jako fakt nevím, kam se poděl. Nevím, jestli tam původně byl nebo nebyl. Jestli se mi náhodou někde nevytratil v Baťohu nebo něco, to netuším, jo, to může být moje vlastní chyba ale bohužel teda blinkr je pryč. A druhá věc, jak vidíte, chybí tady zrcátka z obou stran a mají tady být. Jo? Tady vidíte vyloženě, že je to ulomené a tady bohužel teda to není ani vůbec. A ty zrcátka tam fakt jako regulárně být mají. Mohli jste to vidět i na těch fotkách, které jsem vám ukazoval. A je to prostě chyba vyloženě toho muzea veteránů, protože eh, bohužel to teda neplatilo jenom pro tenhle ten konkrétní model. Eh, já jsem toho, že to nemá zrcátka, jsem si všiml až ve chvíli, kdy už jsem měl nakoupeno a už jsem byl prostě někde zase eh, v centru města, tak najednou potom koukám, že ty hody tady vlastně měly být zrcátka. A v tu chvíli, jak jsem to kupoval, mě to vůbec jako nedošlo, ne nevšiml jsem si toho a prostě moje blbost, nevím, že jo, víte, že si na takové věci dávám pozor, ale tady prostě jsem, jako jak jsem byl v tom nějakém nákupním rauši, tak vůbec jako mě to nedocvaklo. A takže za to si můžu sám, že prostě jsem si vzal model bez zrcátek, vadí mi to? Ano, samozřejmě, že mi to vadí, jo, kdybych měl možnost koupit si ten model znovu v lepším provedení, tak to udělám, ale to je ostatně i výsledek jako toho, jak ten model je krásný, protože mně by to stálo za to si ho koupit ještě jednou, protože on je tak jako hezký, že bych ho chtěl mít vyloženě ve stoprocentním stavu. Ale zkrátka tu možnost teďka úplně nemám, nebo případně někde možná ze zahraničí. Koukám tady teďka, že třeba na eBay to prodávají za 28 amerických dolarů, takže v přepočtu na naše zhruba nějakých 655 korun. Takže jako možnosti nějaké jsou. Ale v každém případě, co jsem chtěl říct původně, v tom muzeu těch veteránů, oni měli více modelů, které nebyly ve stoprocentním stavu. Jak třeba ten asistenční vůz Rally, tak i celou řadu dalších, kdy jsem viděl, že tam jako fakt mi to přišlo, jak kdyby to byl nějaký second hand. Prostě bylo to mnohdy takové jako ošuntělé, zdaleka to nebylo stoprocentní. Kolikrát jsem viděl, že ty modely by měly být i ve vitrině a tu vitrinu tam z nějakého důvodu nemají. A jako dal bych si na to pozor, ale ono tak jako celkově. Jo. Když jsem nakupoval v tom Španělsku, já si nemůžu pomoct, ale kolikrát jsem vešel do nějakého obchodu a měl jsem pocit, že fakt tam jako mají takové jako já se nechci nikoho dotknout, jo, ale prostě takové jako ošuntělé věci, takové, jak kdybych prostě nakupoval někde v sekáči, ačkoliv to byl jako regulérní obchod, kde by měly ty věci být jako čerstvé, nové, hezké, tak mnohdy prostě to na mě takovým způsobem jako působilo, takže to muzeum vlastně jenom to jako finálně takhle podtrhlo a zpětně si říkám, že jako mě to vlastně štve, když si vezmete, že oni v tom muzeu jako mají takové krásné veterány a potom přijdete k suvenýrům a tam oni nabízí vlastně vyloženě předražené kousky od Diagostiny a podobných firem. protože byly předražené, byly tam ty modely častokrát za 25 nebo 20 eur, když přitom je můžete sehnat i levněji, takže nějaká přirážka tam byla, ale přitom ty modely samotné kolikrát fakt jako měly regulérní jako nedostatky jako právě třeba chybějící zrcátky Jo, to, bohužel teda nebyla výjimka takže to mi ten dojem z toho nákladňáku jako poměrně dost kazí ale když se přesto přeneseme tak ten nákladňák samotný je fakt nádherný, jo? jak ta přední maska prostě, tak to celkově barevné stvárnění jo? to, že vlastně jak to máme tady nalakované takhle zeleně, jo? tak jak krásně se od toho odráží to světlo, jo? má to zase takovou tu, tu jak kdyby hvězdičkovou metalízu trošku a máme tady vlastně sice teda jenom pixlu, ale aspoň jako s nějakým nápisem, který opět je ve španělštině, takže to dává naprostý smysl. Máme tady spoustu detailů, jo, ať už tady to zetko, tady vlastně tu nosnost, váhu toho auta a nebo třeba tady na zadní straně vidíte vlastně jako, že ty dvířka takhle, jak jsou udělané i s těma pantama, tady máte i detail toho těch, jakoby Kterýma to otvíráte. Tady vlastně celkově ta spodní část mi přijde jako taky poměrně dost fajn, plná detailů. Jo, jako je to fakt hezké. Tady máte rezervu navíc. Jo, ten model není tak super jako ten druhý, ale pořád jako za mě naprostá krása. Tady už třeba vidíte i nějaké ty odrbánce. Jo, tady taky, tady taky, tady taky, tady taky. Jo, takže to zpracování by určitě mohlo být lepší, ale pořád jako je to typ nákladňáku, kterému bych dal přednost před minimálně polovinou těch, které jsme tady dostali v té české kolekci, jo. Takže i tady nakonec prostě musím hodnotit vysoko. Za předlohu bych tady dal 9 z 10, za zpracování no tak jako těžko říct, jak moc za to může diagostiny a jak moc za to může to muzeum, jo? nebo ti, ti, co tam to prostě přeprodávali, možná z nějaké osobní sbírky, modely, co se jim nehodili nebo nelíbily. Eh, takže jako těžko říct, ale tak tady bych dal tím pádem, já nevím, prostě tak 8 z 10, jako s odřenými ušima. A celkový dojem z toho nákladňáku je za mě ale pořád prostě velice hezká devítka, protože ty nákladňáky prostě jsou výrazné, zapamatujete si je hned, v té sbírce budou vypadat krásně mezi těma ostatníma a jako bude to fakt, bych řekl, vyloženě ozdobané kolekce. Ty zrcátka a ten blinkr mě fakt jako nesmírně mrzí, že prostě tady mi to kazí ten dojem, ale i přesto... To je prostě furt jako velice hezký model, což jako svědčí o tom, jak zajímavý je, jak je povedený, jak je plný nápadů a prostě celkově krásná práce. Jo, kdyby tady začala vycházet kolekce nákladňáků Pegaso, no nevím, asi bych ji nezbíral, ale jako určitě bych si tam vybral evidentně a to ještě se teda nepodařilo ten třetí vůz jako s těma oranžovýma, já nevím, co to je pro pan Butanové lahve, nebo co to, co to přesně mělo symbolizovat. Že s chorou okolností, já jsem ho nechal v tom muzeu a pak jsme jeli po městě a tam jako zrovna jelo takové auto, které vyloženě vypadalo, že to snad je i přesně ten stejný model. No, takže tak. Já musím říct, že jako ta cesta do Španělská jako celek, teda nemůžu ji hodnotit úplně pozitivně díky tomu, že se mi nepodařilo sehnat to, pro co jsem tam primárně jel, ať už to byla ta Škodovka nebo ten nákladák coca coly To mě jako zpětně samozřejmě dost mrzí, ale i tyhle ty jako nakonec, řekněme, ceny útěchy si myslím, že taky nejsou žádný provar a že možná leckoho z vás jako zaujmou i více než to, co jsem tady plánoval původně. Takže to mi schválně napište do komentářů, to by mě hrozně zajímalo, jestli si myslíte, že vlastně ta realita předčila očekávání a že nakonec jsem dopadl ještě i lépe, a nebo naopak, jakože vlastně to berete tak, že tyjo, to se moc nepovedlo, no tak snad příště Honzo doveze něco lepšího takže jsem zvědavý na vaše dojmy. Já jsem si velice užil tenhle ten zahraniční speciál, stejně jako si užívám všechny ostatní. Jsem vždycky rád, že vám tady můžu povědět něco takového jako specifického, zajímavého, unikátního, co prostě vám nikdo jiný na tom internetu nabídnout nemůže. Nikdo jiný takové videa nedělá, aspoň pokud je mi známo takže snad vás to baví aspoň z poloviny tolik jako mě. Jestli jo, určitě budu moc rád, když mi poděkujete formou palce nahoru, když dáte odběra zvoneček, aby vám neunikly právě i další různé zahraniční speciály, které pro vás chystám. Teďka třeba, abyste se měli na co potenciálně těšit, zatím nechci nic slibovat, ale čeká mě teďka cesta do Německa, konkrétně do Kolína nad Rýnem, takže možná v době, kdy vy tohle sledujete, tak tam třeba zrovna jsem. E, taky ze zkušenosti víme, že Německo je opět jako poměrně náročná země, pokud jde o kolekce tohohle typu a jejich schánění tam. Takže m, zatím si to moc nemaluju, je možné, že jako nepřivezu vůbec nic. Ale prostě plány tady jsou, určitě to, to nebude jako jediný výlet, který se plánuje zase do zahraničí, takže já zase někam vyrazím, zase vám zkusím přivést něco speciálního, co vás třeba dlouho už jako zajímalo a lákalo, jak by asi vypadalo zblízka a nějaký názor na to, takže snad jste si to užili, já teda velmi. Díky moc, že jste se dodívali až sem a budu se na vás jako vždycky těšit u dalšího videa.